Sára Vingrálková absolvovala ve čtvrtek kvalifikaci do nedělní Grand Prix a dá se říci, že to byl takový zajišťovací pokus. Ano, oba koně jsem se snažila, aby se seznámili s arénou, aby se takzvaně rozeskákali, rozehráli a myslím si, že to s oběma proběhlo podle očekávání. S kasínem ale nakonec přišla chyba na dvojce, co se tam přihodilo? Myslím si, že já jsem to brala jako tréninkový parkour. Tu chybu, kterou udělal, bych řekla, že byla spíš taková tréninková na zadní kládě, lehce tam se dotknul, takže já jsem s parkourem velmi spokojená a po té chybě skákal velmi dobře. Jak celkově vám chutnal dnes ten parkour na úrovni 140? Já si myslím, že parkour byl příjemně postavený, byl hodně cválající, tak jak už z dvojky na trojku bylo hodně dlouhé cválání, potom ze čtyřky na pětku opět se cválalo přes celou arénu, takže bylo to, že ty koně mohli chytit cval a mně se jezdil velmi dobře. No a teďka vy z Olomouce odjedete, vy jste si připravila opět další takovou specialitu z hlediska účasti na parkourových závodech, protože v pátek máte startovat při Global Champions League v Paříži, tak jak je to vůbec technicky proveditelné? Tak tohle vlastně nebyl asi úplně můj ideální plán, ale vzhledem k tomu, že jeden z koní od mýho týmového kolegy bohužel okulhal, takže potřebovali, abych startovala právě v Paříži při Global Champions Tour v těch soutěžích pro týmy, tak proto jsem se rozhodla teda v ten pátek tam jet a vlastně tady v Olomouci se neskáče žádná velká soutěž, ranking je vlastně až v sobotu. Technicky je to velmi náročný, co se týká logistiky, ale myslím si, že s dobrým managementem to zvládneme. Předpokládám, že běžnými linkami to taky nejde zvládnout, ale vy máte výhodu v rámci rodiny. Prozradíte detaily? Jo, tak taťka má vlastně jako svoje hobby lítání, je pilot a má svoje malé privátní letadlo a jeho taková, řekněme, no tak jak já si jezdím na koni, on si lítá letadýlkem, takže proto mi to velmi usnadní, tak jak říkáte, linkami by se to asi stihnout nedalo. Takže se dá říci, že je to spojování příjemného s užitečným a jak váš tatínek, tak vy si přijdete na své. Přesně tak. V kolik hodin byste vůbec měla dorazit do Paříže, do dějiště Global Champions, které je letos v trošku netradičních podmínkách, ne přímo u Eiffelovy věže? Tak jak říkáte, je to vlastně v nějakém areálu, který je přímo určený pro jezdecký sport. Je to z toho důvodu, že se vlastně letos v Paříži koná olympiáda, tak nedostali povolení to dělat tam, jak normálně před tou Eiffelovkou. Já zítra odlítám o 6:30 ráno, budu tam okolo 11:30, ještě půjdu koně jezdit, potom odskáče ty dvě týmové soutěže a vracet se budu buď pozdě večer nebo v sobotu brzo ráno. Tak držíme palce, ať se daří nejenom dál tady v Olomouci během víkendu, ale i v pátek v Paříži. Děkuju.